Dobrý den, vážení a milí přátelé, tady má takový hnízdečko naše krásná babička, já bych řekla už prababička Andělka Srdíčková. A tady krouží briketka, jo, tak ona zahlíží na briketku, jinak je to bábinka, která nám papá, která chutná do posud, ale je hubenoučka, ona ztrácí na váze, je to starý zvířátečko, taková chudinečka, takže samozřejmě i to stáří jí a v podstatě i onemocnění nepřidává na té její kondici. Ale co se týče toho, že papánička, briky, co se týče tady těchto záležitostí, kdy ona je aktivní, kdy my tady dáváme papání navíc a fakticky Andělka si pro to papáníčko chodí. Je to kočička, která má 3 nožičky, ale co hůř, ona má i jednu částečně chromou, proto chodí jak chodí, ale chodí. My jsme si na počátku cesty uvědomovali vlastně váhu toho, v jakém stavu kočička přišla, co všechno se může, jako, jak se to může vyvíjet a odehrávat. My jsme ji přijímali s uhnilým pahýlkem na přední tlapičce a s otřesně zlomenou pánví. Muselo se začít operaci vlastně té tlapičky přední, protože tam už postupovala infekce a nebylo by to dobrý. Pak následovala další operace za čas a to byla operace vlastně pánve a vyproštění tlapičky zadní, ta tlapička, která tam uvízla, je chromá částečně. A já jsem chtěla říct, že požem ty brouku, pojď, poškrábeme, že v podstatě, kdyby nebylo té přední schnilé tlapičky, kterou postupovala infekce, tak by se začalo operací pánve, jenomže to nebylo možné. Obě operace dohromady by kočička nezvládla a ta přední tlapička měla v tu chvíli prostě přednost a tak to zkrátka je. Časem jsme přišli na to, že v minulosti už byla holčička kastrovaná, udělali jsme antimileriánský test, vlastně to je, krvičky se pošlou do laboratoře a tam se vlastně změří hladina hormonů. Zjistilo se, že Andělinka už kastrovaná v minulosti byla. Chtěla by to revize zoubku, ale máme zvýšené ledvinové hodnoty, pohyblivé jaterní hodnoty, štítnou žlázu řešíme a opravdu se to vlastně všechno na ty staré kolínka tak nějak jakoby nedaří tu babičku uvádět do narkózy, ublížili bychom jí. Asi bychom k tomu přistoupili za okolnosti, že by to bylo fakticky už ne jakoby s těmi zoubky jinou cestou neřešitelné, ale v tuhle chvíli k tomu není důvod. A kočička si užívá, nemá žádnou oslintanou tlamičku, že by z těch zoubků jakoby nějak strádala v tuhle chvíli, ale kdyby to byla kočička, která by byla ve formě, tak už by u nás prodělávala revizi zoubků. Nicméně přejeme Andělce hodně zdravíčka, štěstíčka, aby se jí dařilo, no je úžasná. A přáteličkové, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.